Do piči. Ty OK, takže čau lidi, já vás vítám po sakra hodně dlouhé době vás vítám u nového videa a je to trochu jako novější, hlavně protože to dlouho nenatáčel, že to nějaké, jak dlouho to je, nevím, tak přes rok prostě, přes 2 roky možná už. Takže teďko dneska si natočíme po dlouhé době, krava si natočíme nové videjko. A dneska to bude Horror Hospital. Nějaká random hororovka, vůbec nevím co to sakra je, ale prostě random hororovka. A ještě dneska to je takový zajímavější kvůli tomu, že dneska nemám masku, jsou prostě odhalen, vole, jak vajíčko, co je oloupané, chápeš? Takže ty věci jsou úplně nesvůj, prostě po dlouhé době to je úplně, nevím, divný hrozně pocit, prostě mluvíš do kamery a koukáš tam. Takže doufám, že tebe prosím, ať to přežiju tentokrát a nevím, no, prostě si zahrajeme hororovku. Skvělý. Takže právě jako jdem do hry. Let's go. Takže let's go, jsme ve hře. Už. Dokaz ten střih je akorát, že já decay zapomněl, nebo prostě zapomněl si ty vypnout tu kravinu. Takže mám mačo Ečko, nebo co mám dělat jako? Já si dal jakože, co mám dělat Ečko, jakoby, že? Co mi to je? Tady doslova sprintovat si, jako jak se sprintuje. Takhle se běhá. Jako, můžu tady něco dělat, nebo? Hej, bro. Prosím, řekni mi, co mám dělat. Kámo, se tak lečím před tebou, prosím. Ne? Joj. Bro, to je jedno, kámo, počkej. Já to nepřečtu, jebu na to. Je odemčí, no, takže vrátný se měl zavřít. Co to, kámo, bylo? Prostě, kámo, to byl glitchek, prasetečko. Úplně se by to proglbilo před ksichtem. Let's go. To je Dobrý chludu. Kámo, hrorovky úplně nenávidím, hlavně na kompu, a k tomu mám sluchátko úplně. Děkuju, dobrý, už můžu pryč, počkáme to loklí. Je to budeme v té bráně. A zkusíme se odemčat aspoň to, prosím. Když můžeš ven. Nemůžu. Brácho, doslova. Kolik musím vážit, abych se jako nevešel do té takový díry, kámo. Kámo, já to hrát nebudu. Ne. Kámo, Ty vole, fakt já jdu do piče. Já to kašlu, kámo, vám. Co je tady? Prostě máš odemčat aspoň. Já nemůžu dovnitř. Já tady musím vlastně chodit. Už můžu dovnitř, nemůžu. Kde je klíč? You must find the key. To si pamatuju, já to už jednou hrál, myslím. To bylo na streamu, kámo, akorát se mi to seklo jak prase. A ten klíč byl někde tady. Nějaký... Ty kámo! To jsou tak na nic jumpscary, já stejně se vždycky úplně leknu, kámo. Odkud to přiletělo a co to vůbec je, kámo, mi řekni. Hej more, kámo, Creeper někoho odpálil, Creeper, kámo, někoho odpálil, vole, baráček tady v Minecraftu. Já vím, moje předvedení jsou fakt skvělé, kámo, ale musíte pochopit, kámo, že já vůbec se necítím ve své kůži. Říkám, na to nahrávám prostě po roce nahrávám, chápeš to? Prostě teď jsem nahrával videa úplně trash, tak to bude trochu větší trash. Vem to, děkuju, mám klíček, Svíčku, more, no to není svíčka, jak se tomu říká. Hej, počkej. Já jsem takto vysoký, když se crouchnu, tak jsou doslova pod tou poličkou. Já se doslova zmenším o půlku, kámo, a nevím, jestli si uříznu nohy, nebo jako mě přiznit cirkulár, kámo. Co je pod tímhle co je pod tou plachtou, vole? Písek. Hodil by se, kámo, zabetonovat ty kostky, kámo, oni jsou úplně všude. Aspoň, že to mají okno, kámo, aspoň můžu šumět ven, nebát se tolik. Už mám klíč, je to ještě něco, nebo už můžu jako jít pryč, asi už můžu jít pryč, počkej. Tam nasísnu, nic to nejde pryč. Mě vůbec nelíbí. Behind you, co? Běž, ty mrtko. Do pič! Dělej, otevři to. Odemky. Kámo. Co je to za zvuky? Kámo, já se úplně klepu. Co je tohle, kámo? Alžběta, vole, 4. To je ten hrad? No hrad, vole. To má být nemocnice, jo. Horror Hospital, vole. A tohle to nevím, co je, proč to má na sobě krev. Mě zajímá, jestli to bylo na té fotce, nebo to už bylo. Ale čistky jsou zubiska aspoň. Kámo, máš úplně hnědé, jak nevím co, jak ty vole, kámo, vánoční perníčky. Oj. Kámo, ty hajzl, prosím. Doufám, že nikdo není. Asi ne. Kouknem. Ty vole, školní záchody. Klasika.
Jo, přesně jak to vypadá, kámo. Umývárky, je tu něco zajímavého třeba v záchodě, bude něco? Není to žádný dáječek, ne? Nic. Ojojojoj. Co se sakra udělal? Můžu zavřít dveře? Nebo? Wow, já se můžu zavřít. Zavřu. Aha, tak něco už. Dobrý, už můžu. Zavři. Já to nechci hrát. Pust mě. Já se lagnul. Pomoc. Co mám dělat? Já to musím celý restartovat, to mi neříkej. Neříkej. Já nemůžu nic dělat, kámo. Já se lagnu prostě. Já to musím právě celý restartovat. Dobré. Tak už jsou zpátky, ale to musel celé restartovat kvůli tomu, že se tady lagnul to Geebles. Dobré, tam už vím, že lozit nemůžu, takže jdu radši sem. Jo, tady někde vypadá, že to jsou asi určitě záchody. Typu. Nic proti, jo. Akorát to říkám, to bylo vtip, haha. Kámo, fuje to. Ty vogo, kámo. Tu spát prostě nechceš. Co to sakra je, kámo, tohle? Co to bude za místo? Ty co to je, kámo? Kámo, jdem dál, nebo na to. Já se nebojím, tak pojď ty. Pojď na V1, kámo, Clash of Stars, dělej. Pojď. Clash of Hospital, dělej, pojď. Nic tu není, okay. Morka si mě lekla, protože kámo viděla mě. Jo, textury to jsou fakt dobré. Mám se bugnout zpátky do... Jdu na to do pryč. Tu něco ještě? Není, do pryč, čau. Taky vidím. Nevidím, to nikdo není. Kámo, nahrávám ani na 10 minut a už se bojím jak prase. Kámo, proč ty jsou všude ty stopy krve? Kámo, doslova tohle to bych, nevím, sehnal všude. Další klíček, jasný bracho, a další šulí mě tady bude nahánět. Po celé nemocnici, jo, přesně tak. Miluju to, děkuju. Fakt hodný stav. Já nechci už, ne. Prostě nemůžu se zamčený třeba. To je taková kam je úplně naskčila husina. Nic se neděje, Marku, pohoda, neboj se. To rozdýcháš. Jsi v nemocnici, tady ti určitě pomůžu, když chytáš infarkt, můžeš si lehnout sem třeba a usnout. Ty vypadni ode mě, vole. Děkuju. Kámo. Já už to fakt nedávám. Kámo. Já se úplně klepu, ale totálně se klepu. Mám nervy jak šulin na tu borku, fakt já už rozbiju, kámo. Kde? Teďkom potřebuji nejdřív najít nějaký klíček, tady nic není, jdem pryč, čau. Jdem pryč. Já nechci kravčovat, tak chci běžet, tady doufám, už nic nebude. Jsi teplá úplně. Aha, tady jsou jenom textury, let's go. Kámo, bez těch další jumpscare, já ti říkám, tady jsou vždycky poházený židle, to je bez těch další jumpscare, ti říkám. Kámo, ty jumpscary se mi zdají úplně náhodný, prostě, úplně na random vygenerovaný, prostě si byl říkal, hej, co tam dáme? Jasně, že jo, já to říkám! Neházej ty židle, brácho, prosím, kde je ta židle? Tady je ta židla. To není židla, to já mám nějaký stoleček noční. Let's go. No, hází nočním stolkem, pač, nechci jít spát, já nevím. Aj, klíč, dobrý, mám klíč, můžu pryč. Teď mi zase bude něco pronásledovat, bez tak, jak ti říkám, že něco mě bude pronásledovat. Kudma jsem přišel, Tudma. Sprintuj, kámo, k tomu vchodu. Běž, dělej. Tam mi to kámo spawnulo, tyko, na to viděl. Kámo, co je tohle, mi řekni, proč to hraju vůbec? Tam se spawnuly textury. Může přejít? Přeskočit nemůžu, protože kdykoliv tam jsme si takový zvuk divný, kámo. Hardbassy nějaký mi to tam pustí. Joj. Takzvaně černý jogurt mezi bílýma. Nic rasistického, prosím tě, jo? Nic z toho nebude rasistického, je to jenom vtip. Když jste vtip byl... Kámo, Depres 13, klasika. Jo, pojď, kámo, expert. Vypadáš nadšeně.
Tam jsou 2 hlavy? No to je jedna. Hej bro, já tě nechám v depresích. Sorry, ale... Ne. Kámo, taky nemohl předepsat antidepresiva, nic co, ať nemusíš tady, kámo, co ti je? A proč ten si přestal brečet? Co se děje? To už neměl dost času na dělat zvuk, vypadni. Nečum, moc nečum. Mám jít k ním? Na to mrdáme k ním. Čau. Takže už vím, že k nikoho nemám, asi mě bude nahánět, jasně, že jo? Takže ten to bude spěnit. Find the key. To mi neříkej, že mě tady bude nahánět potom ty kokot. Pomoc. Pust mě ven. Prosím. Fuj. Kámo, co se tu děje? Ne, nech mě. Kámo, nevím, něco udělej. Nech mě. Prosím. Kámo, pust mě ven, děkuju. Ne, já nechci být asi, já nechci ven. Já tady zůstanu, mě se tady líbí. Sem si dám poličku, sem si dám postel, ne, kurva. Sem si dám postel, sem si dám poličku, tady bude světýlko takhle hezky. Jestli to právě bydla v jatrech, ale to nevadí. Asi safe. Kámo, proč máš, to je věznice, počkej, to nechápu moc, ale to je věznice nebo hospital? Víš, ta nemocnice. Je to vůbec něco? Tady to něco je. Tady myslím, to je sirva, to je složka. Fuj, kámo, to jsou jenom textury, co nabíjají, díky bohu, já jsem že to je kámo, jaká černá látka, co mě tady za chvíli sežere. Můžu na to vykašlat, prosím, už kámo, neházej tady s věcma, kámo, nehrem tenis, vole, nebo skřínku. Nehrám stolní tenis, tady při si po mě házel, ale stolní, noční stolek, protože hraješ stolní tenis, tak to chápu, ale to není stolní tenis. Stolní tenis se hraje se stolem, ale jakože ne, že ho házíš, ale prostě hraješ. A se skříň, nevím, co se hraje, skříň tenis, nebo skříň tes, nis, já nevím. Kuk tu nic, prostě to, už to neřeším, prostě konec, říkaju. Co tu je? Nic tu není, let's go, skvělý, jako vždycky. To nevím, jestli něco bylo, teď jsem se teleportoval, neteleportoval, dobré, aspoň tady nemají teleporty. Co ta Borka, furt tady má deprese? Jasně, že má deprese, čau, mě se deprese. Hej ty šulne! Já jdu pryč, čau, můžu si to. Tam máš když tak další Borku, tam má deprese taky. Já tam bez tak musím jít, protože mám nějakou složku, já nevím, jestli si mě všimne. Mám tam vůbec jít? Nemám tam jít? Já nevím. Co tam vůbec žereš? Já vůbec nevím, co to je, kámo, co je to, co za místo, to je krematorium. Zkusím potichoučku kolem obejít. No tady co dělat, nebo? Já to fakt jenom co tady kvůli tomu, že abych sem šel. Teďka budu fakt potichu, protože teďka si mě fakt nevšimne, jo, já tady čekuju, co tady všechno je, jenom tady zapisuju, mrtvoly, co už si snědl. Jo, takže Edward chybí, jasný, Petr taky, skvělý, dobrý, ok, dobrý chill, já už vím, dobrý. Mám zapsáno, takže už mě můžeš nechat odejít, jak je tady nechám papat a čau. Nech mě, prosím, kámo, zdravý. Dobrý, jsme pryč. Takže je tu něco? Tady jsme byli, ne? Jo, tady vlastně pojďme dělat tu skříň. Tady jsou játra. No slepý střeva, už nevím, tady vlastně se nemůžeme. Tady je další cela. Jsme venku. Ojojoj. Tam zdrhat nebo? Zdrhej, běž, dělej. Jsme venku. Jo! Kámo, easy business. Easy business. Já jsem šel pro složku. Jo, easy business, pust mě ven. Easy business, kámo, ti říkám. Nic se nestalo, oh my godness. Díky bohu. Takže lidi, jsme došli do konce, konečně, už mám klid, už máme hotovo, všechno možný, ty vole, díky bohu. Fakt mi to dal zabrat, kámo, a fakt totálně mi to dal zabrat. Ok, takže lidi, doufám, že vám to video líbilo, protože mě fakt ne. Jakože ta hra, to video je určitě skvělý. Jakože jste se užili stejně jako já, protože já jsem neužil. Vůbec. Takže já prostě nevím, dejte komentář, když tak like, když se vám to líbilo, jestli ne, tak dejte dislike, prostě chápeš, klasika, protože
Vlastně dislike jsme stejně neukážu, kolik tam je, nebo jo? Já už nevím. Prostě nevím, co tady zanek nějaký odkaz po sobě, jako že jsi tady vůbec byl, že jsi na to vůbec koukal. Třeba zhlédnutí vlastně to necháš crazy business. Že jsi tady odběr a nevím, můžeš nic dělat kámošům třeba, nevím, nebo se to kámo to načalo, třeba to video, něco si udělat vždycky s tím, třeba čau, já nevím už. Pa.